Obrovská zpráva, radostná zpráva. Lehce se potí, ale to je ze sluníčka, neboť ve středu dvojčátka přišla na svět. Tento chlapec se o to postaral. Jak se jmenuje, Tomášku? Tomášku a Viktorie. Po tobě a po mamoké Viktorie? Aha, to jste si tak vybrali. Krásný. A jak byli velcí? Takže trošku malé. No, to jsou právě dvojčátka. Skoro. Mali být až na konci augusta, ale no. Tak... Krásný, zaplať pánu, zaklepeme, ať rostou ve zdraví a ať mají sílu po taťkovi. A už se zapil? Lavka ještě, neskoro ještě viac. Ještě to roztočíš. Tak gratulujeme další mladí muzikanti na světě. Už jsi připravený, Jeníčku, Tance z Banátu, to je tvoje parádní číslo. Ivanka mě říkala, že jsi pořádal festival v Moravském Vítězkovém, že to bylo paráda, že tam bylo spousta lidí a že to mělo grády, tak ti gratulujeme, že se ti to podařilo a teď ať si nám, tak nám zahraj, prosím tě za to. Bye.
Janku Mudrý Drietomanka. Zpátky, když tady byla malá Kristýnka, měli jsme spolu takový hezký rozhovor, pak to probíhalo na YouTube, ona byla velmi vtipná, milá, šikovná a čas se s časem sešel, jak to bývá v životě a podívejte, kdo se nám tady blíží. Mladší bratříček Adriánek Mudrý. Adriánku, ahoj. Dobrý den, to je šikovný chlapec. Co Kristýnka, kolik už má roku? 12. 12, toto letí, co? Posloucháte? Ano. No, to je dobře. Fakt? Ano. A mamka tě poslouchá? Ano. A taťka? Ano. No, výborně, ty seš teda vládce rodiny, ty seš šikovný chlapec. Co nám zaspíváš? Keď to byl maličký pacholíček. A my už se moc těšíme. Adriánek Mudrý. Yeah.
Bránek Údrý, Rietovanka s taťkom. Krásná úklona. Adriánko, gratulujem. Perfektní. Dobrý, že? Ano. Už se vrací k mikrofonu jako profesionální zpěvák, to se mně líbí. A ty už chodíš do školy? Ano. První třídu máš za sebou nebo půjdeš teprve? První třídu mám za sebou. A jaké bylo vysvědčení? Pochlup se. Samé jednotky. Samé jednotky, gratulujem. A co ti teďka s mamkou koupili? To už nevíš, to už je. No uvidíme, po tom dnešním vystoupení možná, že taťka nás slyší a že něco šikovného tam bude, že jo? No, jsi šikovný chlapec a je vidět, že Drietemanka, vidíte, 150 let výročí a tady zázemí, no už se ti to nese, něco dobrého. Vidíš to krásný, takže taťka zase ušetří a je to dobré. Adriánko Mudrý, perfektní. Janoušku, zázemí je jasné, vidíš to, jak jsem říkal, 150 let výročí, vy navazujete na tradice vašich předků a tady je to ukázka, že to bude mít pokračování. Jednu malou pozvánečku, vím a určitě si to zasloužíte, aby si souhlásil. Ďakujem pekne, veľmi pekne vás chcem pozdraviť z tohto miesta. Drietemanka tu účinkuje už 22 rokov, skoro každým rokom a veľmi si to vážime a zdravíme hlavne Jožka Nováka. Jožko bol ten človek, čo zavolal Drietemanku na tento festival v roku 1994. Takže 22 rokov, čo sme tu boli prvýkrát. Takže a Jožko nás dojednal a proste sme radi, že sme tu opäť. A teda tešíme sa, že tu je aj publikum zo Slovenska, teda z Moravy určite, či... Ďakujeme, že nám fandíte. Ja by som chcel pri tejto príležitosti povedať nejakú tú pozvánku, tak naša kapela, ako vidíte, aj keď ľudia na to nevyzerajú, oslavuje v tomto roku 150 rokov. Vlastne tradícia Drietemanky je 150 rokov. A tento rok teda oslavujeme, toto výročie oslavujeme celý rok. Na každom teda vystúpení si to pripomíname. A taká hlavná teda gro oslava bude 6. augusta na 18. Drietemskom festivale dýchových hudieb, na ktorý vás srdečne pozývam. Bude to takisto podobne ako tu na futbalovom štadióne v Drietome, určite ste niektorí tam aj zavítali. A vystúpia na ňom kapely z Moravy, to je Mistriňanka, z Čiech Krajanka, zo Švajčiarska Buremusik Gosau, zo Slovenska Nadličanka, detský dýchový orchester, Hradišťanka s mažoretkami a dýchová hudba jubilujúca Drietemanka, takže srdečne vás ešte raz pozývame. Ďakujem vám za vašu priazeň, ktorú ste nám doteraz prejavovali, či už tu alebo na iných vystúpeniach, a podporujte dýchovku, je to super, žáner. Ďakujeme, Jari. A jdeme na poslední závěrečnou zpěv písni. Oh!
Kapelník Jan Moudrý, solista.